Krásný den, já vás vítám u 19. videa v rámci celé té série videí, které jsem natočil pro vás, pro klienty e-shop rychle. A v tomhle předposledním videu bych chtěl rozebrat jedno téma, které souvisí, hodně úzce souvisí s tím, jakým způsobem se můžete odlišit, a to je obsahový marketing. Obsahový marketing, nevím, jestli jste zaregistrovali někdy tenhle ten výraz, tohoto slovo v poslední době je často skloňované, často se rozebírá i na různých konferencích, přednáškách, jste se s tím možná mohli setkat, ale co to v praxi znamená? V praxi znamená, že je to to, že budete vytvářet obsah, které návštěvníci nebo zákazníci ve vašem oboru hledají a který nemohou najít, nebo není úplně tak běžný. My jsme si to už říkali v těch úvodních dílech, u popisku, že prostě u statických stránek toho webu, jo, uspůsobit to těm personám a těm cílovým skupinám tak, aby prostě dokázali jste mluvit jejich tónem řeči. A tohoto je trošičku ještě dál, že budete vytvářet přímo ten obsah, který oni často hledají. Prvotním cílem obsahového marketingu není v žádném případě prodej, ale seznámit toho zákazníka nebo odpovědět tomu zákazníkovi na otázky, které on hledá. V našem případě to může být zase, dám příklad třeba, výška hokejky. Jak vybrat správně výšku hokejky? Tak vytvoříte článek na váš e-shop, na blog, uděláte prostě o tom třeba video. My jsme třeba začali dělat třeba i videa, jakým způsobem můžete vymít čepel na tu hokejku. Jo? Prostě zvlášť šaft a zvlášť čepel, jak to tam nasadíte. Jo? To jsou prostě věci, které ty lidi hledají, kteří ty amatéři hledají. Já prostě jako když... Dneska jsem amatér, máme doma bazén a já se teď s tím bazénem učím. A učím se čistit filtr, učím se kupovat chemii do toho bazénu. A zase narazil jsem na jeden e-shop, který prostě má k tomu videonávody. Pro mě to je naprosto skvělé. Já jsem se podíval, jaké zásady tam platí, kdy se ten filtr mění, kdy se tam dává ta chemie, jaké jsou rozdíly v té chemii. A to jsou přesně ty otázky nebo odpovědi na ty otázky, které mě zajímaly a které já jsem teď jako nováček v tom oboru nebo v tom segmentu hledal. A teď už mám v hlavě, to je přesně ten smysl, jak jsme si říkali, tenhle ten jeden jako konkrétní e-shop, který publikuje tenhle ten obsah a kam já se teď obrátím, až mi dojde ta chemie, kterou mám, kterou jsem koupil někde v nějakém supermarketu, tak příště ji koupím tady, protože ten e-shop na mě udělal dojem a prostě jsem jim tam pak ještě psal e-mail, oni mi s něčím poradili, co jsem potřeboval, a to je přesně ono. To je součást toho obsahového jako marketingu, že není tím prvotním cílem prodej, ale odpovědět těm zákazníkům na ty jejich otázky, které v tom vašem segmentu oni mohou hledat. A ty otázky víte vy, že jo, v kterém segmentu se pohybujete, ale já jsem říkal ty příklady, které jsou u nás jako v hokeji, které ty zákazníky zajímají, nebo ty návštěvníky, nebo ty hokejisty, mladé, staré, to je jedno. A vy určitě víte, co zajímá lidi v tom vašem segmentu, kde vy se pohybujete. Já vám tady bych rád řekl i takové hlavní výhody, abyste si dokázali uvědomit důležitost tohoto obsahového marketingu, výhody, jaké to přináší sebou výhody, když se mu budete věnovat. Je to za prvý, ta první výhoda je výrazná konkurenční výhoda. To znamená, že vy díky tomu, že budete publikovat tenhle ten obsah, tak se dokážete výrazně odlišit od té vaší konkurence. Ať už tím, že získáte náskok v rámci full textu, to znamená ve vyhledávání na internetu, že tam bude víc těch klíčových slov v úzovkách a lidi vás častěji a na vyšších pozicích najdou, tak samozřejmě vy díky tomu, že budete mít tenhle ten obsah, tak ty zákazníci vás budou mít i radši. Prostě, jak jsem to říkal dneska, jako na příkladu té chemie do toho bazénu, jo. Prostě já už dneska ten e-shop mám v hlavě, že dělá něco jinak, že prostě publikuje nějaký obsah, že se tomu věnuje a dává mi to smysl. Druhá z těch výhod obsahového marketingu je, že je to velmi účinný způsob, jak získat zákazníky. A už jsme se taky o tom lehce jsme to naťukli, že když děláte PPCčka, tak do PPCček musíte investovat hodně peněz, oni vám fungují jednorázově tady a teď, ale nefungují vám dlouhodobě, pakliže tam nesypete pravidelně 10, 20, 30 tisíc měsíčně. Naopak ten obsahový marketing vám publikuje takovej obsah a takovou půdu, která je úrodná z té dlouhočasové perspektivy. Vy uděláte dneska nějaký článek, který vyhledávače si ho postupně najedou 14 dní, měsíc, 2 měsíce a potom prostě na tom full textu jste už na furt, když neuděláte nějaké vlastní góly. Obecně i ty vyhledávače mají dneska radši ty blogové stránky, ty blogy, než prostě třeba komerční sdělení, různé PR články a tak dále, ale i prostě klasické popisky produktů. Prostě vždycky takovýhle separátní článek bude mít větší relevanci u vyhledávačů než prostě článek v rámci popisku jako takový. A další výhodou toho obsahového marketingu je to, že vám to zvyšuje relevantní návštěvnost na tom webu. To znamená, že díky obsahovému marketingu si zvýšíte
relevantní návštěvnost, to znamená, relevantní znamená, že ty zákazníci najdou to, co hledají, ty otázky, najdou na ně odpovědi a tím pádem si zvyšujete i procento těch konverzí, těch relevantních konverzí. To znamená, když já bych tady cílil na výšku hokejky, tak prostě v tom článku už pak píšu konkrétní věci, které mě přivedou zase konkrétní zákazníky, kteří už řeší nějaký konkrétní problém do detailu mého produktu. A máte tam prostě relevantní, vy sami vytváříte relevantní obsah a přináší vám to relevantní zákazníky. Vy samozřejmě obsahový marketing můžete zaměřit i na popisky v kategoriích. My jsme se taky na to zaměřili podle mě jako docela výrazně a dneska samozřejmě už nám přichází i přímo do kategorií relevantní návštěvníci. To znamená, že my tyhle ty klíčová slova, ty klíčové obraty, které oni hledají, napíšeme i právě v popisku u kategorie a když tam už jsou ty zákazníci, tak už je máte na tom webu a už to je relevantní, už řeší tu hokejku, on schání hokejku a už je v kategorii hokejek a teď se jenom dočte, co potřebuje a už může u vás vybírat. Takže to je jedno s druhým, co v tom případě je spojený. A v neposlední řadě jako čtvrtý důvod výhodu obsahového marketingu jsem uvedl to, že jste v očích zákazníka větší a stále větší a větší odborník. To znamená, že obsah jako takovéhleho rázu neprodukuje amatér. Když vy už budete produkovat obsah, jak vybrat hokejku, jak se liší třeba ochrana helem jedné řady, druhé řady, třetí řady, porovnáte i děláte nějaké produktové srovnání a tak dále, tak to už nedělají úplní amatéři. To prostě tomu musíte rozumět a ten zákazník to zase vidí a zase pošle vám dotaz, nebo se vás bude chtít na něco optat, nebo to pošle kamarádovi, který řeší nějaký problém, nebo tenhle ten problém třeba v rámci ochrany hlavy, tak mu pošle ten váš článek a je to všechno se vším spojený. Takže ten obsahový marketing sebou přináší řadu pozitivních věcí. Samozřejmě úplně na rovinu vám řeknu, že sebou přináší i jednu negativní věc. Jednu věc, se kterou vy musíte počítat, a to je, že musíte věnovat hodně času, hodně práce, protože vytváříte texty, vytváříte nějaký obsah. Je to o tom, že to prostě není jako když jsem říkal spustit ty PPCčka, teď to běží, teď to je hotový, nastavíte to jednou a prostě PPCčka na hokejky běží celý rok. Tady prostě článek uděláte jeden, za 14 dní znova a furt, ale ty výsledky to má. Já to vidím u nás na X-Hokej, když se podíváte do full textu, tak na většinu klíčových slov, klíčových výrazů vyjíždíme na prvních, řeknu, třech pozicích a to je naprosto skvělé. A to je zásluha toho celého mixu, který my v rámci X-Hokej používáme, ať to jsou popisky, ať je to komunikace, ať to jsou multimédia, ať to jsou všechny ty základní prvky, které jsme si říkali a v neposlední řadě i samotný obsahový marketing, který můžete vidět třeba i na našem blogu. Samozřejmě vy musíte přemýšlet i nad tím, co ty lidi v tom vašem segmentu nejenom třeba hledají jako za problémy, ale co je zajímá. Už jsem to taky nakousl, třeba novinky. V našem segmentu je to hodně frekventovaná a očekávaná věc, vždycky, když přijdou nové řady na další sezonu. Výrobce to vždycky představují, třeba řeknu v lednu a ty věci fyzicky dorazí do České republiky až třeba červenec, srpen před tou novou sezonou. A my je nafotíme, popíšeme a uděláme z toho třeba 5-7 dílů na ten náš blog postupně, které uvolňujeme třeba postupně každý měsíc jeden tenhle ten díl a ty lidi to čtou, sledují, je to prostě hrozně moc zajímá, sdílej to, má to i tenhle ten význam. Ten prostě obsahový marketing vám buduje částečně to povědomí, ten váš brand a samozřejmě to rekrutuje i relevantní objednávky nebo relevantní zákazníky z toho konkrétního obsahu. Tak a ještě úplně na závěr bych řekl, pro koho ten obsahový marketing je, pro koho je vhodný, abyste si to dokázali trošičku celkově udělat o tom ten obraz celkově. Je to hlavně pro ty, kdo myslí ten svůj biznis vážně. To znamená, když myslíte to vaše internetové podnikání dlouhodobě, protože ten obsahový marketing je z dlouhodobého hlediska, má dlouhodobé výsledky. Není vidět, jak jsem říkal, za týden, ale třeba za měsíc, za dva, někdy za půl roku, někdy za rok. Tak prostě, když to myslíte ten biznis vážně, tak vám to bude přinášet užitek prostě dlouhodobě a stabilní a bude se navyšovat, protože ty vyhledávače to budou furt indexovat víc a víc a vy, když budete publikovat na ten blog nové a nové články, tak ten vyhledávač to vidí jako aktivní stránku, kde se ten obsah furt mění, přidává a prostě vás celkově posouvají dopředu. Samozřejmě v rámci obsahového marketingu byste měli dlouhodobě, nebo ne dlouhodobě, byste se měli zamyslet nad tvorbou obsahu pro věci, které mají dlouhodobý charakter. To znamená třeba kategorie, jak vybrat hokejku a článek do kategorie hokejek dává smysl, protože ten výběr hokejek se bude řešit furt. Když byste dělali obsah marketing pro to, jak prostě si vybrat vánočního kapra, nebo jste měli stánek
Teď mě napadá ten příměr, prostě budete mít stánek, kde prodáváte vánoční kapry a prostě vytvoříte obsah, kde se ten stánek nachází, jaký kapři jsou v tom stánku a tak dále, tak je to zážitost třeba 14 denního prodeje v tom roce a tam už není takový smysl vytvářet obsahový marketing, ale můžete vymyslet jiné formy toho marketingu, který bude třeba účinnější. To znamená, když máte nějakou formu věcí, které jsou hodně sezónní, jenom lokální a můžete to mít třeba jenom prodávat měsíc, 14 dní, tak pracovat třeba rok, dva na nějakých, nebo s výhledem roku, dvou, třeba na nějakých článcích, tak nedáváš úplně takový smysl. Takže v tomto případě byste měli takzvaně zbystřit a zamyslet se nad tím, jestli ten obsahový marketing pro vás je v tomto směru ten správný kanál, jak publikovat ten obsah nebo ten, jak propagovat ty vaše produkty, ale v 99% to vždycky je využitelné. A ještě úplně na úplný závěr, tady mám napsaných 5 věcí, kde se dají právě tahleta forma obsahového marketingu využít a kde se s ní dá pracovat. My jsme se o té první už jsme se bavili, to je blog, to jsou vaše články na blogu a články, které prostě mají podporovat ten váš samotný web jako takový. Další věcí, jako druhý, tady mám PR články na jiných webech. Vy můžete rekrutovat nebo respektive mít vytvořené tyhle ty články o nějakých věcech, pak je trošičku modifikovat a použít je třeba, když je používat jako PR články na nějakých partnerských webech nebo někdy prostě nějaké blogy zase v tom vašem segmentu. Dám příklad, prostě budete prodávat boty a chcete někde třeba začít s affiliate marketingem, tak i v rámci affiliate marketingu můžete využít ty články, které jste už vytvořili, v rámci toho obsahového marketingu trochu je předělat a poskytnout je třeba nějakým blogům, které se věnují módě a oni vás poprosili o to, abyste jim poskytli nějaké data, když budou vás propagovat třeba i v rámci toho affiliateu. Takže to je další cesta, kde se dá ten obsahový marketing pak recyklovat a používat dál. Statické stránky na webu, to jsme si už říkali zase. Jo? Důležité, jak vybrat hokejový stroj, jak vybrat velikost chráničů ramen, jak vybrat prostě správně brusle, jak si změřit správně tu nohu do té brusle. To jsou všechno ty otázky, které jsou důležité a měly by být i přímo na tom vašem webu. A to je zase ta část toho obsahového marketingu a ten prostor pro obsahový marketing na vašich statických stránkách, kde přímo ty lidi přijdou do těchto stránek a vy tam musíte mít už přímé linky zase do těch konkrétních kategorií na vašem e-shopu, do těch konkrétních kategorie brusle, aby ten zákazník už tam zase mohl vybrat ty jeho brusle, aby to bylo všechno pro něj smysluplné a rychle a ta orientace byla na pár kliků a on byl u toho produktu, který hledá a který potřebuje. Obsahový marketing je zase výborná věc i pro YouTube kanál. Pak, když se vrhnete na ty videa, jak jsem to říkal, YouTube kanál je druhý největší vyhledávač na světě, z tohoto pohledu je ten obsah pro ně taky důležitý. Vy tam máte možnost u každého videa vložit popisek toho videa, nejenom prostě název, ale i popisek, klíčové slova a s tím to taky souvisí. Prostě tady je taky prostor pro obsahový marketing, druhý největší vyhledávač na světě a když tam dáte prostě ty informace, textové informace, které to video dokážou podpořit, tak je zase další větší šance, že ho ty zákazníci nebo že ho ty lidi na tom internetu najdou daleko přesněji a přijdou vám na ten váš e-shop. Ale jako poslední věc, kde se to dá využívat, je samozřejmě sociální sítě, různé třeba i rozhovory o vašem oboru někde, buď prostě na sociálních sítích, nebo prostě různě po internetu. Prostě ten obsahový marketing z tohoto toho pohledu je nesmrtelný a je hrozně moc důležitý, abyste ho začali produkovat a on vám bude přinášet dlouhodobé a stabilní výsledky. Hey, take it up, take it over, take it out of control today.